Minulý týden jsme tu měli dotaz od 72-leté ženy, která si našla italského milence. A teď mi pro změnu zase napsal 10-letý gangster Alexo. Tak sem s tím a do mě, kámo, jo? Říkala jsem si, že nás sledujou spíš lidé od 20, víš, ale tady mi napsal gangster gamer Alexo do vzkazů. Jseš dobrá, i když to je docela starý video. V každém případě dělej videa dál. Začal jsem tě sledovat dneska. Sice to teď nemůžu využít, protože je mi 10, ale to nevá. Zkusím si to zapamatovat všecko a až to budu dělat, tak si na to vzpomenu. Díky. Tak Alexo, díky za vzkaz. Jseš borec, jestli koukáš na naše videa, protože budeš mít před klukama fakt ostrej náskok. To mi věř. Když poslouchám, co mi říkají 30-40letý chlapy na našich mužských kurzech, jak trošku vlastně s nadsázkou, jakoby závidí, když na kurz přijde někdo, komu je 20 let a většinou mu říkají, hele, já tohle vědět před 20-30 lety, to, co se tady učíme, tak se nemusím rozcházet s partnerkou, nemusím se třeba rozvádět, přijít o rodinu, takže fakt dobrý, jo, začínáš velmi dobře. Když budeš poslouchat pozorně, dovíš se spoustu věcí, které bychom podle mě teda měli vědět už jako na základní škole, jo. Někde mezi 10. a 14. rokem, než jdeme na střední školu, protože kolem 15. prostě už můžeme dělat sex, že jo, už můžeme dělat pohlavní styk. Jenže na to vlítne většinou nerozcvičený, bez patřičného zahřátí a tréninku. Přítel na telefonu, to bych teda úplně jako nedoporučovala. Tahák si sebou taky většinou asi nevemete. Možná byste mohli, kdybyste partnerovi zavázali oči, jenže na takovýhle úchylačinky někdo poprvý fakt moc nemyslí. No a co je nejdůležitější, navíc nikdo moc nechce říkat, že to dělá úplně poprvý, aby to nebylo tak trapný. Takže si opravdu koledujeme o to, aby to fakt nevyšlo a aby z toho byl spíš stresující a traumatizující zážitek, než pohoda, jazz, pijánko, protože máte natrénováno. A hlavně víte, co ta druhá strana od vás očekává a co si přeje v sexu zažít. Já si osobně po 10 letech praxe, výuky, sexuality, kdy učím hlavně dospělé, myslím, že by nám už ve věku základní školy pomohlo vědět 4 klíčové věci. A je celkem jedno, jestli se je dovíme na základní škole, nebo se je dovíme od rodičů, nebo se je dovíme z videí, ale ve věku 10 až 14 let bychom podle mě měli vědět následující 4 základní a velmi důležité informace. Za prvé, porno fakt není dokument ze života zvířat. Nevěřte tomu, není to realita. Je to něco jako Transformers, jasný. V podstatě je to jenom jiný žánr. Je to pohádka. Pohádka o tom, co si dospělí chlapi představujou, nebo i mladší kluci představujou, že by rádi zažívali v sexu se ženama. Jsou to jejich fantazie přenesené do plátna. Jenže to, co si muži představují ve své hlavě při masturbaci nebo při nějakém jiném vzdušování se někdy s partnerkou, bohužel, to, co si chlapi představujou a co by holky v realitě chtěly, je dost odlišná věc. Když navíc si vzpomenu v nějakých 10, 12, 14, 15 letech, většina holek vlastně v 15 vůbec ještě netuší, co by tak jako asi třeba v sexu chtěla. Takže tohle je hodně jako vratké pole předpokládat, že ženy by chtěly to, co vidíte v pornu. A proč to holky netuší, co by vlastně třeba ve věku 15 let chtěly? Protože neví další důležitou věc. A tou je, strkání penisu do pochvy normálně fakt nevede k orgazmu. No a tohle je hodně vážná věc. To si myslím, že bychom se na té základní škole měli dozvědět.
při výuce rozmnožovací soustavy, tu jste zřejmě měli. Nevím, co vás kdo učil ve škole, my jsme některé z těchto věcí měli teda v rodinné výchově a některé jsme měli jako v biologii, jo, v přírodovědě, přírodopisu člověka, nebo jak se to tehdy jmenovalo. No ale důležitý je, že jste určitě měli nějaký druh rozmnožovací soustavy. Měli, že jo? Jo? Super, tak. A učili jste se vzrušovací soustavu? Ono totiž, když se na to podíváte, tak ta biologie, jo, ty soustavy těch orgánů, které se učíme, ty soustavy jsou sdružené podle společné funkce. Máme funkci rozmnožovací, máme funkci dýchací, máme funkci trávicí, takže se učíme trávicí, dýchací, rozmnožovací soustavu. A pak tu máme funkci vzrušení. A ono se jakoby předpokládá, že ta rozmnožovací soustava automaticky tu funkci vzrušení plní, jenomže ona ji jaksi neplní automaticky a u žen už vůbec ne. U žen ta rozmnožovací soustava a ta vzrušovací soustava nejsou to samý. U mužů to víc jako je, u kluků se to hodně překrývá, jo? Ale u holek vlastně ta rozmnožovací soustava je jedno a holky se můžou v podstatě rozmnožit úplně bez vzrušení a je jim to úplně jedno, je to úplně v pohodě, jako jo, když je jim to příjemný a nevadí jim to a není jim to, nejedná se o znásilnění v podstatě, tak jde o to, že jako to vzrušení je úplně něco jiného a vy k tomu vlastně potřebujete úplně jiné orgány, o kterých se často v biologii neučíme, protože vzrušení jak se není něco, o čem by se spoustě učitelů chtělo mluvit. Takže učili jste se třeba v rámci rozmnožovací soustavy, kde mají holky G-bod, kde mají klitoris, dobře, tak klitoris možná jo, ale možná jste se neučili, že klitoris má poměrně zajímavou vnitřní strukturu. Celý klitoris totiž vypadá nějak takhle, jo. Takhle, jo. Tohle je fakt jako reálná velikost, jo. Tohle je moje ruka. A tohle je vnitřní vlastně část klitorisu, která má takovýhle jakoby zobáček, jo. Tohle kouká ven. No a tady jsou nožičky a tohle to je teda okolo pochvy. No a tohle všechno vlastně při rozmnožování vůbec není potřeba. Takže je možný, že se vlastně o tom, že klitoris dovnitř měří nějakých 9 až 12 cm, celá ta struktura vůbec nedovíte. A nedovíte se ani spoustu věcí, jak klitoris stimulovat, jaké možné druhy orgazmu můžou mít ženy. A ani se nedovíte to, že je opravdu extrémně důležité vědět, že 4 z 5 holek kolem vás zřejmě ve svém životě nikdy nebudou dosahovat orgazmu při zasunování penisu do pochvy. A je to úplně normální. Máme to vlastně v naší společnosti, když se dělají výzkumy, tak 4 z 5 holek vlastně potřebují nějakou stimulaci klitorisu a teď docela každá je jinou, jo, individuální, takovou, na kterou jsou sami zvyklí, aby vlastně mohli dosáhnout při nějakém stimulování pochvy, pronikání penisu dovnitř nebo jakékoliv jiné stimulaci, nějakého vzrušení, ze kterého by mohl vypadnout orgasmus. A tohle myslím, že bychom se měli dozvědět ve věku kolem 13, 14, 15 let nejpozději, aby jsme neodcházeli do našich vztahů v životě deformovaní s nějakými nereálnými očekáváními a s představou, že když strčíte penis holce do vagíny, takže bude juchat rozkoší jako ty holky v pornu. Řekli jsme si, že když chcete, aby vaše holka byla v posteli spokojená, tak asi to chce něco vědět o té vzrušovací soustavě a nejenom o té rozmnožovací. A že rozhodně nemá smysl na to jít čistě jenom přes rozmnožování. Pohoříte, jo? To nebude fungovat a většině holek to nebude dělat až tak dobře, jak by jim to mohlo dělat, kdybyste uměli třeba nějaké jiné věci. No ale jak na to jít? No a teď se vás teda zeptám fakt úplně na rovinu. Jaká je nejpřirozenější cesta k vašemu vzrušení? No schválně, no při jaký aktivitě se váš mozek úplně ze všeho nejdřív naučí se vzrušovat? Jak tomu říkáme týhle aktivitě? No, to víte asi, že jo? Masturbace. No jasně, ano, my tomu teda říkáme ještě sebepotěšení, protože spousta lidí má s tím slovem masturbace dost problémy. A když jsem se to učila říkat někdy před 10 lety, tak mi to furt připadalo jako montování nějaký divný technický stavebnice, jo. Říkalo se jí Merkur, ale to si možná už ani nepamatujete. No takže masturbace je vlastně forma aktivity, při které se náš mozek poprvé učí absorbovat, vstřebávat zrušení, pracovat s ním a
Vlastně je to takový jako šablona, jo, templát, podle kterého vlastně se pak celý život snažíme prožívat vzrušení i třeba s partnery. Zní to divně, ale je to tak. A teď ta šablona, jo, u kluků vlastně masturbace vypadá nějak takhle, že jo. Jo, stimulujete penis nebo takhle, většina kluků to má dost podobný. A teď to, co děláte při masturbaci kluci, je vlastně hodně podobný tomu, co děláte při pohlavním styku. Jo? Ta stimulace toho penisu je podobná, přenášejí se do hlavy podobné vzruchy, ta hlava s tím dělá podobné věci a posílá podobnou odpověď a podobně to reaguje. Dá se to hodně podobně nastavit. Soulož a masturbace. A teď mi řekněte, jestli tušíte, co dělá většina holek při masturbaci. Holky, vy to asi víte, ale možná každá sama o sobě. A netušíte, jak masturbují ostatní holky, protože holky, každá z nás masturbuje úplně jinak. Je to tak kreativní pole různých variant masturbací v různých pozicích, s různě uspořádanýma nohama, s různě používanýma rukama, pomůckama, sprchou, polštářem, dekou, dlaní, hřbetem ruky, nevím čeho všeho. Každá žena má nějaký svůj specifický způsob masturbace a teď mi řekněte, jak se třeba tohle, tenhle pohyb na klitorisu, jo, už jsem si tady ukazovala klitoris, tenhle pohyb na klitorisu podobá tomu, co dělá žena při souloži, jaký podněty přijímá při souloži. Je to úplně mimo, je to úplně něco jiného. Takže spousta žen vlastně nemůže dosáhnout svého přirozeného vzrušení tím, čemu se říká ve dvojici sex. No a tohle si budete muset vyřešit. Takže moje největší rada k vám, jestli chcete, aby váš sexuální život byl od počátku ne katastrofa za katastrofou a řešení problému jednoho za druhým, ale abyste se připravili na to, jak vyjít partnerovi vstříc, sedněte si se svojí holkou a popovídejte se s ní otevřeně o tom, jak si to dělá. Já vím, že se do toho spoustě holek nebude chtít, ale možná, když jim pustíte tohle video, tak pochopí, jak je to pro vás důležitý. A teď ještě důležitější věc. Tohle je, kluci, strašně intimní. Vůbec to nikomu nikde neříkejte, jestli teda nechcete mít rozmlácený obličej a podobné další věci, jo? Já si myslím, že tyhle věci se týkají dvou lidí, to, jak si to kdo dělá, si můžete sdělit pro sebe navzájem a nemusíte to nikde, jak si říkat, dál, protože tyhle věci jsou přesně ty, které potřebujete začít v tom vztahu dělat, abyste navzájem si vyšli vstříc v tom, co baví kterýhokoliv z vás, abyste se učili do budoucna hodně důležitý dovednosti, které se vám v dlouhodobých vztazích, v rámci rodinného života, manželství a možná třeba i vztahu, kdy třeba nebudete mít manželky a budete mít hromadu milenek, bude se vám to prostě hodit. Sedněte si s partnerkou, popovídejte si s ní, jak si to dělá a zkuste to nějak začít společně aplikovat. Můžete se k tomu přidat, můžete zkusit třeba se s tím hrát, dívat se na to, společně masturbovat každý po svým a pak si třeba dát nějaký tajný znamení a mít ten opravdový silný společný orgasmus. Na tom zapracujte. Na poslední čtvrtá věc, kterou bychom se podle mě měli dozvědět už na základní škole, jako klíčovou informaci, začněte ve vztahu říkat sex tomu, co vás doopravdy vzrušuje. Sex nemusí být to, co jsme se učili v rozmnožovací soustavě jako cesta k rozmnožení. A přitom tomu spousta párů vlastně říká sex, protože jsou takhle zvyklí, protože jsme tuhle informaci dostali přesně na základní škole. Nebo v době, kdy jsme procházeli obdobím dospívání, jo, v pubertě, prostě jsme si jako ty mozkový závity nastavili a vlastně od té doby říkáme sex strkání penisu do pochvy, což je super cesta k rozmnožení vlastně jedna z těch nejtradičnějších a nejčastěji používaných, ale pojďme začít říkat ve vztahu sex i tomu, co nás doopravdy vzrušuje. Slovům, dotekům, polibkům, pohledům, různým dalším aktivitám a vy si vlastně můžete zkusit začít všechny tyhle ty aktivity postupně osvojovat i prostřednictvím našich online kurzů, které vám vřele už od 15 let doporučuji studovat. Je strašně důležitý se zajímat o to, co toho druhého baví a vzrušuje, aby vám i v tom dlouhodobém vztahu sexualita vydržela. Buďte upřímní, zkuste se navzájem neurážet, nebrat věci osobně, zkuste o nich mluvit jinak a zkuste si povídat i o jiných formách toho, jak byste mohli společně dělat sex. Postupně se dostanete k tomu, že
začnete brát jako normální, že vaší přítelkyni třeba nevzrušuje jenom soulož penis ve vagině, ale že ji třeba baví stimulace prsou, tak se z našich kurzů naučte masáž prsou, nebo ji třeba baví orální sex, tak se víc třeba naučte v našem kurzu Orální genius, kde zjistíte i to, jak pracovat s překážkama u žen, když se jim třeba do orálního sexu nechce. No a jestli máte pocit, že všechny vaše předchozí partnerky byly ze soulože úplně štauf a rozhodně při ní měly orgasmus, tak vám některé z nich statisticky rozhodně kecaly, protože tohle nevychází. Můžete se určitě doučit i řadu dalších skvělých dovedností, třeba dovednost úžasného polipu z našeho online videokurzu Lekce líbání a ty doporučuji taky od 15 let. Super věc, myslím si, že každá holka na to bude vzpomínat, i kdybyste spolu chodili jenom pár měsíců, že jste byli tak dobrý na líbání a bude o vás šířit skvělou pověst a to se vždycky hodí. No a hlavně je tu kurz Cesta k ženskému orgazmu, který si myslím, že by měli vidět od 15 let dál jak kluci, tak holky, protože je to hrozně důležitá informační databáze, přesně těch informací, které nám ve škole chybí a které my ženy podle mě bychom měli vědět už od první menstruace. Čili jak tam vevnitř vypadáme, jakým způsobem funguje naše ženské vzrušení, které důležité části můžeme cítit uvnitř pochvy a které důležité části jsou vně pochvy a rozhodně potřeba je přivzít nebo přizvat do té erotické sexuální hry, kterou s partnery děláme. Tak, to všechno se vám v budoucích stazích může hodit a nebojte se, je to kulturní výuka, nic uplzlého, nic dramatického, spíš se budete fakt učit přemýšlet o věcech jinak a zkoušet se svými partnery v praxi to, co jste prostě zatím ještě neměli možnost otestovat a co by z vás mohlo dělat nakonec mnohem lepší milence, než kdy byli vaši rodiče a vaši učitelé ve škole a spousta dalších lidí kolem. A to je to nejlepší, co pro svůj vztah a intimní život do budoucna můžete udělat. Věřím, že jsem vás dneska inspirovala a že pokud jste dospělí a máte děti, teď trošku pro dospěláky, jo, doufám, že jim předáte tyhle informace nějak kulturně, aby je sami pro svůj život mohli používat, protože z mé praxe, praktika, který sex učí hlavně dospěláky, jsou to věci, které neskutečně a pořád chybí a věřím, že nám pomůžou do budoucna zlepšovat naše sexuální životy jak párově, tak v celé společnosti. Příští týden se uvidíme v Sex Café znova, mějte se krásně, inspirujte všechny kolem sebe a užijte si celý týden.